Účelem toho vystoupení by mělo být nějaký výhled toho, jak by se, jak vidíme Česko z pohledu ekonomické perspektivy v těch příštích 10 letech. Tak já bych začala, samozřejmě to je nesmírně složitá otázka a tak jsem se snažila vytyčit jenom několik takových základních témat, které bych velmi ráda tady probrala a nebo vás s nimi seznámila a samozřejmě bych byla ráda, kdyby to nebyla úplně jenom jednosměrná akce z mojí strany, ale kdyby vás v průběhu toho mého povídání něco zaujalo nebo něco nebylo jasné, tak já jsem zvyklá klidně i na nějakou takovou interaktivní formu. Takže opravdu velmi ráda ujasním nebo můžeme odbočit. Napřed bych řekla pár slov o tom, jak to vlastně vypadá s tím, že ekonomika v současné době oživuje a jaké jsou s tím spojeny problémy. Určitá rizika toho oživení tady vidíme, tam bych také chvilku setrvala. To, co bohužel vidíme všude kolem nás a co může být otázka 10 měsíců, ale bohužel to může být otázka i několika let a vnímáme to všude kolem sebe, je bohužel inflace, na kterou jsme nebyli v posledních letech v této míře naprosto zvyklí. A pokusím se podívat i na souvislosti, které tady jsou v oblasti zaměstnanosti a také na souvislosti, protože původně ta přednáška měla být zaměřena především na oblast veřejných financí. Nicméně já se domnívám, že ta oblast veřejných financí vlastně je spojená, propojená s celým tím makroekonomickým obrázkem té České republiky, takže bych tomu věnovala tak asi třetinu celkového toho svého času. Takže tady na těch dvou prvních obrázcích se snažím ukázat, jak vypadal meziroční a mezičtvrtletní vývoj v ekonomice v posledních 7 letech. Ty modré sloupce ukazují meziroční tempa růstu v procentech a je na nich vidět, že nejhlubší propad zaznamenala ekonomika v důsledku covidu ve druhém čtvrtletí roku 2020, minulého roku, kdy opravdu poklesla více než o 10% ekonomika, měřená tím klasickým hlavním ukazatelem hrubého domácího produktu. A vidíme také, že ta ekonomika začala oživovat, počínaje vlastně prvním a druhým čtvrtletím roku 2021. Nicméně, když se na vás odněkud valí zprávy, že je to největší krize od 30. let minulého století, či takovéto opravdu takováto tvrdá tvrzení, tak chci ukázat to právě na tom obrázku vpravo, že zdaleka takový propad vývozu, exportu a zahraniční poptávky nenastal v roce 2020, jako nastal po té krizi Lehman Brothers, to znamená v roce 2008-2009. Takže tady ten pokles ekonomiky byl do značné míry vyvolán právě těmi postpandemickými opatřeními. Ještě před několika měsíci to vypadalo tak, že ta ekonomika bez problému bude oživovat, že letos se dočkáme růstu někde kolem 3% na přes rok
možná i 4, což jsou moc hezká čísla a opravdu by dostala tu ekonomiku docela rychle zpátky do té kondice, kde byla před tou pandemií. Nicméně se objevila zase úplně nové skutečnosti, s kterými se pravděpodobně setkáváte, nevím, ať už jste čistě jenom spotřebitelé, nebo i podnikatelé a zaměstnavatelé, tak asi všude se setkáváme s nedostatkem materiálů, když chceme opravit někde něco, jenom nějaké maličkosti doma, na to, když má někdo, dejme tomu, stavební nebo jakoukoliv řemeslnou firmu, pak víme, že jsou ve světě že ve světě došlo k tomu, že byly narušeny vlastně jaké ty dlouhá léta se budující globalizované dodavatelsko-odběratelské řetězce, což samozřejmě také nepřidá na růstu ekonomiky v době, kdy si všichni zvykli na nějaké just-in-time deliveries a tak dále. Takže v podstatě ten hospodářský život je narušen i tím. A nikdo neví, upřímně řečeno, jak dlouho se všechny tyhle faktory budou ještě promítat do toho vývoje ekonomiky, jestli odezní poměrně rychle. Budou samozřejmě neodezní naraz v některých odvětvích, třeba v oblasti, já nevím, slyšela jsem ohledně dřevařství, že v momentě, kdy přestane se veškeré dřevo vyvážet do Číny a do jiných destinací, takže možná zase bude dostatek dřeva i u nás, že to může být takový přechodnější faktor. V oblasti třeba zásobování plynem zase jsou zde informace o tom, že plyn z toho ropovodu z Ruska také, že to může být jen dočasná záležitost, nicméně prostě nevíme přesně, kdy ty faktory odezní. Ale mělo by to být tak, že by jistě to nemělo trvat víc než několik měsíců a určitě by to nemělo přesáhnout déle než rok. To, co ovšem je u nás specifické, a je to naše domácí specifická záležitost, je nedostatek pracovní síly. A ten se zažíval už dávno před pandemií. Firmy nemohly snadno najít zaměstnance, když už je nacházeli, velmi obtížně byli schopni je zaplatit. Tomu bych se pak věnovala v samostatném krátkém bloku u toho trhu práce. Tady chci jenom ukázat to, proč jsem v tom minulém slajdu věnovala pozornost především vývozu, nebo především tomu, jak lze srovnat ten vývoz, propad vývozu v pandemii a propad vývozu v té krizi finanční 2009. Je to proto, že ten vývoz je páteří české ekonomiky. My jsme skoro nejotevřenější evropská ekonomika, před námi je myslím jenom Belgie a Lucembursko. Když říkáme nejotevřenější, myslíme tím to, že vlastně to, co se vyváží a dováží, průtoky vývozu a dovozu vlastně jsou v poměru k tomu hrubému domácímu produktu prakticky nejvyšší ze všech evropských zemí. Jsme taková průtoková země. No ale to znamená samozřejmě také to, že jsme citliví na té straně vývozu na zahraniční poptávku a na to, za kolik jsme schopni ty výrobky, které tady vyrobíme, nebo služby, které tady jsme schopni poskytnout, za kolik jsme schopni je do toho zahraničí prodat. A na straně dovozu jsme samozřejmě zase závislí na tom, co stojí jaké jsou dovozní ceny toho, co dovážíme, což je teď třeba konkrétně elektřina, plyn a ropa samozřejmě. Teď je zrovna ta situace pro nás velmi, velmi nepříznivá. Co je takovým vlastně jako dlouhodobým, tady zabíhám do toho tématu vize na 10 let, co je dlouhodobým takovým bolestným místem u nás je
velmi vysoká koncentrace celého toho vývozu na automotiv. Asi 10% celého vývozu tvoří auta a asi 8% náhradní díly. A to není v tom samozřejmě ještě přesně započteno, ono to nejde tak úplně přesně propočítat třeba různé plastové nebo jiné součástky, které vlastně nejsou přímo specifikovány jakožto autodíl, ale mohou taky nějakým způsobem vlastně být navázány čistě na tu automobilovou výrobu. Druhá věc je to, a to je tady na tom obrázku vpravo snad celkem viditelné, že v naší struktuře ekonomiky mají vlastně velký podíl firmy pod zahraniční kontrolou. Oni v tom podnikovém, v tom sektoru podniků vytvářejí v podstatě asi polovinu celé produkce, respektive hrubé přidané hodnoty, což je téměř synonymum s hrubým domácím produktem. Jsou tam jenom nějaké metodické rozdíly, to je jenom prostě pro, abych nebyla nepřesná, kdyby to byl nějaký skutečný odborník z oblasti statistiky nebo ekonomie, ale v podstatě je to zhruba, že vytvářejí v tom sektoru podniků skoro 50% celého hrubého domácího produktu a asi 55% zisku. A u toho zisku jde o to, že vlastně ty firmy sem přišly, investovaly tady nějaký kapitál a teď je čistě na jejich rozhodnutí, co budou se ziskem té společnosti dělat. A až do roku 2008 v podstatě polovinu toho zisku reinvestovaly ty zahraniční firmy zpátky do těch podniků, které tady nakoupily, což je taková obecně mezinárodně uznávaná praxe, dalo by se říct fair hra, která je výhodná jak pro tu domácí hostitelskou ekonomiku, tak i pro toho investora, majitele té firmy. Jenomže od roku 2008-2009 se ta proporce docela náhle a trvale změnila. A tyhle ty firmy teď odvádějí vlastně těm svým vlastníkům mezi, já jsem tady schválně dala průměrné číslo, abych tam zase nedávala další obrázek, ale v podstatě mezi 2/3 a 80% každoročně toho zisku vyplácejí formou dividend těm svým zahraničním akcionářům. Takže z toho, co se tady vlastně jakoby vytvoří z té přidané hodnoty, nebo teda pardon, z toho zisku, tady zůstane čtvrtina, maximálně třetina. Já dlouhodobě volám po tom, že tady legislativně tuto věc nejde nijak ošetřit. Ty zisky nejde udělat nikterak to, že by se zamezilo tomu, aby byly převáděny formou těch dividend, ale jsou to vlastně všechno velké nadnárodní koncerny a já dlouhodobě volám potom, aby jim byla vytvořena určitá protiváha vlastně v tom segmentu domácích podniků, které by měly být podporovány. A teď, když řeknu, že by měly být podporovány, tak tím vůbec nemyslím to, že by měly být dávány dotace nebo nějaké peníze speciálně. Samozřejmě ani to by neškodilo, ale především je potřeba si uvědomit a bude to tak vždycky, že pro tyhle ty malé a střední podniky vždycky je obtížnější se třeba vyrovnat s nějakou novou byrokracií nebo s byrokracií obecně, protože ta velká firma má pro ní, když má několik právníků, několik účetních, tak to není žádný velký problém. Ale pro malého podnikatele, prostě když musí pořád nějakým způsobem se adaptovat na nějaké změny a na nějaké nové byrokratické požadavky, tak to je prostě pro něj nadproporcionálně větší problém než pro toho podnikatele velkého. Čili tady si myslím, že vláda skutečně má velký deficit v tom, že se nesnaží tu situaci ulehčit, protože by to ve finále pomohlo vlastně celému tomu národnímu hospodářství. Tak a teď už
bych se ráda podívala na to, co vlastně nás v současné době trápí asi všechny hodně, a to je to, že inflace se, jak se říká, prakticky utrhla ze řetězu. Tady možná si ještě pamatujete, že zatímco obavou minulého desetiletí byly strachy z deflace, jestli tady jste se s tím nějakým způsobem setkali, kvůli nimž byly intervence Národní banky a tak dále, tak teď se obávám, že tématem té příští dekády asi bude spíše vysoká inflace a jak ji zkrotit. Proč? Proč ta inflace přišla? Vždycky, když se něco takto náhle výrazně změní, tak to nikdy nemá jenom jednu příčinu, aspoň podle mých dosavadních zkušeností. To obvykle bývá takové konundrum většího počtu faktorů, které spolu nějakým způsobem jsou na sebe navázány a nějakým způsobem spolu souvisejí. Takže určitě ta akutní situace nedostatku těch surovin, materiálů, komponent jako globální faktor tady byl nějakým akcelerátorem. Stejně tak přichází zdražování energií, které částečně je dáno těmi ekologickými prioritami, částečně může být dáno politikou zemí, které vlastně vyvážejí ty suroviny potřebné pro tu výrobu energie. Ale pak tady existuje nějaké podhoubí pro to, aby ta inflace tady mohla vzniknout. A tím podhoubím jsou peníze. Objem peněz v té ekonomice, jeho množství. No a to bylo vlastně od nějakého toho 2008-2009 vlastně všechny světové centrální banky pouštěly do ekonomik ve snaze podnítit růst a předtím také inflaci, která se zdála těm centrálním bankám nízká, tak dlouhodobé vlastně říkáme pumpování peněz do ekonomiky. A k tomu se teď po tom covidu přidala i to, že vlastně všechny země se snažily pomoct veřejnými výdaji občanům i firmám v té covidové krizi. Ale to, zda všechny ty peníze byly nutné a zda byly vynaloženy účelně, to už je pod otazníkem a pravděpodobně i tyto peníze posloužily k tomu, že vlastně máme tady to inflační podhoubí. Jenom velmi okrajově, jenom pro takovou úvahu dávám, že vyspělé země dlouhodobě těžily z toho, že byly v rámci té globalizace navázány na rozvíjející se ekonomiky, kde lidé mají hodně nízké mzdy. A díky tomu, že vlastně v Číně, Indii, Malajzii a ve všech těchto zemích byly nebo jsou velmi nízké mzdy, no tak se od nich dováželo levné spotřební zboží, levné součástky, levný dovoz. Jenomže za posledních 10 let, když teda zase pořád jsme u té dekády minulé a budoucí, tak za tu minulou dekádu stouply mzdy v Číně trojnásobně. Mzdy v České republice se za 10 let, mluvím samozřejmě o průměru, jinak bych tady o tom mluvila hodiny, ale v průměru se mzda v Česku zvýšila za 10 let o 50% a v Německu jenom o 25%. Takže je jasné, že ta výhoda toho dovozu levného zboží z těch méně vyspělých ekonomik se bude postupně stírat. A jestliže uznáme za oprávněný argument, že v minulém desetiletí právě tyto nízké mzdy
čínských, indických a tak dále dělníků snižovaly inflaci ve vyspělých zemích, pak jestliže se tyto mzdy v těch méně vyspělých zemích postupně zvýší, potom tady ten protiinflační faktor postupně odezní a bude vlastně působit ve směru vyšší inflace v té budoucí dekádě. To je jenom, že těch faktorů je vždycky opravdu hodně. No a pak je tady to, že jak už jsem říkala, ty tlaky z toho trhu práce, že opravdu my jsme, a to ukážu na tom dalším obrázku, že my jsme, ona přes dalším, že my jsme v takové velmi unikátní situaci, v které není, doufám si říci, žádná vyspělá země, a to je víc vlastně volných pracovních míst než nezaměstnaných. Ale ještě abych jenom vaší pozornosti doporučuju i ten graf vpravo, kde je vidět, že ceny nemovitostí u nás, červená čára, ve srovnání s průměrem Evropské unie se opravdu někdy od toho roku 2015-16 odtrhly od toho trendu evropského a rostou rychleji než v celé Evropě. No a samozřejmě když se řekne inflace, tak se tím míní index spotřebitelských cen a tam ty ceny nemovitostí nepatří. Z různých metodických pohledů, mezinárodního srovnání, Eurostat, Evropský statistický úřad a tak dále, ale prostě jestliže vám rostou ceny nemovitostí takto rychlým tempem, pak pro mě to prostě je inflace a je to něco jako inflační tlak, který samozřejmě se týká bohužel většiny z nás. Tak, teď jenom velmi, velmi nechci, to už je hodně, hodně asi odborné, nevím jak jste s tímto komfortní, nebo jak vás to zajímá. Ta inflace vlastně jediný, kdo s ní může něco dělat svým způsobem, je Česká národní banka, která střeží cenovou stabilitu. Tady byly strašně dlouho nulové úrokové sazby, což je naprosto nezvyklá situace z hlediska posledních desetiletí nebo staletí. Prostě znamená to, že reálný úrok je záporný, znamená to, že vlastně věřitel platí dlužníkovi a ne dlužník věřiteli, že když mám záporné úrokové sazby. No a teď se ta centrální banka snaží postupně vrátit k normálu, máme hlavní úrokovou sazbu 1,5% a naposledy, když tady byla inflace takto vysoká v letech 2007-2008, kdy to bylo vlivem zvýšení daně z přidané hodnoty, tak ta sazba byla na trojnásobku, na 3,75%. Takže jestliže někde uslyšíte, že centrální banka škrtí růst a brání tomu, aby se ekonomika vzpamatovala z covidu, tak prosím pěkně vemte v úvahu ještě ten argument, že prostě ta centrální banka, Česká národní banka s tou inflací, je to její zákonný cíl, pečovat o cenovou stabilitu a nic jiného, než zvyšovat ty úrokové sazby v podstatě dělat nemůže a bohužel to také dělat bude, ale je to prostě její práce. Tak a tady můj oblíbený obrázek, kde chci ukázat dole, že volná pracovní místa je červená čára, uchazeči o zaměstnání, modrá čára. My jsme tady se dostali asi před 4 až 5 lety do situace, kdy skutečně to je teď naprosto unikátní v celém vyspělém světě, že je tady víc méně registrovaných nezaměstnaných na úřadech práce. To číslo, dejme tomu těch 360 tisíc, to jsou lidé, kteří opravdu přijdou na úřad práce a deklarují se jako nezaměstnaní. Asi 280 tisíc z nich je během 14 dnů připraveno nastoupit do práce. No a asi 270 tisíc volných pracovních míst. Takže tady ta nesoulad víceméně přežil ten covid. Je to
samozřejmě do značné míry dáno strukturou toho, že se nepotkává ta nabídka těch firem, koho chtějí, a nabídka těch lidí, co umějí dělat. To je, a pochopitelně pak to má také lokální rozměr, nevím, třeba chtěla jsem se podívat, jak je na tom tato lokalita, myslím si, že v podstatě z pohledu nezaměstnanosti patří k lepším oblastem v rámci České republiky. Nicméně jsou regiony Severní Morava, Severní Čechy, kde skutečně neplatí tady to, že by tu bylo víc, že skutečně tam ta nezaměstnanost je vysoká, lidi najít práci nemůžou a je to prostě z řady důvodů, je to obvykle je to kvalifikační nesoulad. Tady já vždycky říkám to, že opravdu by se mělo nějakým způsobem lépe komunikovat Ministerstvo práce a sociálních věcí s Ministerstvem školství, kdyby doopravdy mělo být to vzdělání pro to příští desetiletí a příští dvacetiletí a dále, by mělo být lépe šité na míru tomu, aby se ty naše děti byly schopny orientovat na tom trhu práce, aby byly schopné se dobře uživit, protože já prostě věřím, že každý z nás, pokud má zdraví, tak se rodí s určitou vnitřní výbavou, která mu umožňuje, aby prostě se uživil prací a dokázal to. A samozřejmě je to otázka taky toho školního systému, jakým způsobem ty děti na ten pracovní život připravuje. Ale to je jenom takový můj osobní povzdech, že mám pocit, že to až tak slavné právě tady v té oblasti není. No ale celkově se chci vrátit tomu, nevím, jestli jsou tady podnikatelé mezi vámi, že opravdu je velmi těžké najít pracovní sílu a těžké ji zaplatit. A tím pádem prostě už dlouhodobě roste rychleji mzda než produktivita práce. A to je zase taková, i když rozumím tomu, že spousta lidí to tak necítí a má pocit toho, že tam jejich práce není ohodnocena dostatečně. Ale prostě v celém tom makroekonomickém prostředí platí, že jestliže tohleto tady existuje, jestliže ty mzdy rostou rychleji než produktivita, tak ve výsledku nemůže dojít k ničemu jinému než k inflaci. Stejně tak, jako když veřejný sektor se snaží podporovat hospodářský růst, tak obvykle, jestliže to množství peněz, které do té ekonomiky se dostane nějakou formou vládních výdajů, tak prostě výsledkem bývá krátkodobá podpora růstu, ano, třeba rok a půl, ale ve výsledku ty peníze obvykle nebo celý ten jev končí inflačními tlaky. Tak to je jenom proto, aby jsme lépe pochopili, co se to kolem nás děje a proč vlastně ty ceny takto rychle rostou. No a teď už se dostávám k tomu, já bych poprosila čas, kolik máme. No tak, dobře, tak až začnou lidé odcházet, tak já zrychlím. Přesně tak, potom si to dopovídám. Dobrý, tak jenom jsem chtěla říct, co mě osobně trápí, nebo kromě té inflace, protože věřím tomu, že ten hospodářský růst se nějakým způsobem obnoví. Je to pouze otázka času, určitě to není otázka třeba dekády. Může to být otázka půl roku, měřila bych to ve čtvrtletích, může to být otázka jednoho, dvou, tří čtvrtletí, může to být třeba déle než rok, ale určitě se ty problémy vyřeší. Tím bych si byla prakticky jistá, takže to nevnímám jako problém příští dekády. U inflace si jistá nejsem. Tady je těch faktorů tolik, o kterých jsem mluvila, že prostě nemůžu říct, že by ta inflace byla jednorázovým výkyvem, ale je prostě možné, že inflace taková, která byla v řádu toho 1-2% tady až vlastně do předminulého roku, tak prostě to může být minulostí a ta inflace může být řádově vyšší. Nejsem si skutečně tímto jistá. Jenom bych tomu možná ještě poznamenala to, že
veškeré takové jako průzkumy, které byly kdy provedeny, většinou se prováděly ve Spojených státech, tak vždycky ukazují, že pociťovaná inflace je větší než ta inflace reálná, že lidé mají, že opravdu i když se prověří technicky, co možná nejlépe, ten skutečný růst cen. Já vím, že na to existovala ve státech, myslím někdy v 70. letech, Boskinova komise takzvaná, tak opravdu opakovaně se zjišťuje, že lidé si myslí, že ta inflace roste vlastně rychleji, než roste doopravdy. Ale to jenom tak, jako když všichni stojíme u toho nákupního košíku, tak aby jsme s tou uvědomili, že to tak cítí v podstatě každý. A teď ale k tomu, co mě doopravdy trápí pro to příští desetiletí nejhůř, nejvíc, a to je budoucnost veřejných financí. Tady na tom obrázku chci ukázat, že v podstatě to je srovnání výše zadluženosti v roce 2019 ve srovnání s rokem 2024. To nejsou čísla, která bychom si my vycucali z prstu, jsou to čísla, která jsou vypsaná z konvergenčních, takzvaných konvergenčních programů, což jsou oficiální dokumenty, které každá země musí na jaře posílat do Evropské komise ke schválení. Takže víceméně ta metodika je stejná, všichni se snaží vlastně o co nejpřesnější zohlednění, takže zkreslení to není z pohledu, že by to bylo, že by nebyl jednotný nějaký datový zdroj. No a ta naše zadluženost by za 5 let podle těchto programů měla stoupnout asi o 20% bodů minimálně, z nějakých 30% na 50, že jo, rozdíl 20% bodů, o něco více, no, asi o 24. A vlastně tím budeme zemí s nejrychleji rostoucím dluhem. Když slyšíme, že jsme pořád ještě v tom hodnocení na nějaké 5., 6. příčce, je to pravda, ale během 5 let už nebudeme na těch prvních příčkách, už budeme někde uprostřed. A to, že vlastně zvýšíme to svoje zadlužení nejvíc, to je prostě problém v situaci, kdy ta vláda neustále plánuje deficity. A ty deficity se musí profinancovat tím, že vláda prodá, respektive ministerstvo financí, prodá cenné papíry ve výši toho dluhu, toho deficitu pro ten každý konkrétní rok, prostě prodá někomu na finančním trhu. Kupují to naše banky, naše pojišťovny, naše penzijní fondy, asi ze 2/3 a z 1/3 zahraničí. A ten náš domácí finanční trh není zas tak hluboký, není zas tak rozsáhlý, aby byl schopný tyhle ty příliv těch státních dluhopisů, který by kupovaly ty banky, pojišťovny, dejme tomu finanční instituce jiné, jako investiční fondy a tak, tohle prostě nejde do nekonečna. To, dejme tomu, ano, v krátkodobém horizontu 1, 2, 3, 4, 5 let možná ano, ale pak prostě už to narazí na určitou kapacitu vlastně celých aktiv toho finančního trhu a pak už nezbude než to zahraničí. A to zahraničí se na nás vždycky dívalo jako velmi hezky, protože jsme právě proto, že jsme byli ty čtvrtí nejméně zadlužený, už vlastně ani komunisté nás nezadlužili tolik, my už jsme do toho období té transformace, toho kapitalismu, šli jako jedna z nejméně zadlužených zemí v celém tom východoevropském bloku. Míň než Maďarsko, míň než Polsko určitě.
To byl takový jako domácí klenot, domácí šperky, byla prostě taková ta stará klasická rašinovská škola, že se opravdu má šetřit a má se půjčovat jenom na to, co ta země nutně potřebuje. No a tady vlastně ten covid něco takového prolomil, tady tu bych řekla jakou mentální bariéru k tomu dluhu. Ten covid to svým způsobem prolomil a my jsme se začali zadlužovat hodně rychle. A zmínila jsem se o těch zahraničních finančních institucích a tady, že jo, nás hlídají ty ratingové agentury. A ty sice pořád nám nechali to naše hodnocení takové, jaké jsme ho měli, ale v závěru těch zpráv už vždycky a všude bylo, že ta konsolidace od roku 2022 by měla být přísnější a že bude záležet na tom, co tedy vláda, nová vláda po tom roce 2021 udělá. No, takže bohužel ta vláda, která tedy teď končí, tak měla původně jako měla úkol od poslanecké sněmovny do září minulého roku, do září 2020 udělat konsolidační strategii. Jako konkrétní konsolidační strategii, nikoli tam pouze napsat, že každý rok se deficit sníží o 0,5% bodu. To vlastně znamená jenom o 0,5% bodu HDP, což pro vaši představu znamená 30 miliard korun ročně. Jo, čili v podstatě celá ta konsolidace, kterou ministerstvo má na papíře, tak znamená, že každý rok se deficit sníží o 30 miliard korun, což je hodně málo ambiciózní, že? Když to vemu z 370, tak je to prostě nejméně na 10 let. Takže ta konsolidace vlastně obsahuje jenom tady to numerické, tady to vyčíslení, ale vůbec tam není, jakým způsobem. Takže a teď proč se to vlastně stalo? Proč se to vlastně stalo, že jsme se začali zadlužovat, ta je dole? Už jsem ji našla, děkuju. Tak jo, takže a teď takhle, no je to vidět stejně. Takže proč se to vlastně stalo, že se zadlužujeme nejrychleji, nebo možná, abych teď byla úplně poctivá, vzhledem k tomu, že teď se jako vynořila ta inflace vyšší a teď nevíme, v kterých těch zemích, jak ta inflace poroste a u nás roste docela rychle, tak je možné, že nebudeme mít ten růst zadlužení nejvyšší, ale možná druhý nebo třetí nejvyšší, ale stejně skoro nejvyšší, to je vlastně jedno, jestli jsme první nebo druzí. No a teď proč se tomu ale tak stalo, nebo aspoň jak to vidím já, proč se to tak stalo. Každá země má nějaký zákon o rozpočtové odpovědnosti. My jsme ho a nějakou fiskální nezávislou instituci. Za tu jsem teď tady já. Ten náš zákon, každá evropská země, a není to výmysl Evropské unie, mají to všechny země OECD, Spojené státy, Austrálie, Nový Zéland, Jižní Korea, jihoamerické země, prostě zákony o rozpočtové zodpovědnosti, která mají nějaká fiskální pravidla, jsou ve všech vyspělých zemích. A ty země, které vlastně tady ta pravidla respektují, tak se vždycky po nějaké té krizi jsou schopny alespoň zhruba vrátit na tu předkrizovou úroveň zadluženosti, což jakoby u nás neplatí, protože u nás na první dobrou, ještě než byl první člověk hospitalizován s covidem, tak vlastně v dubnu 2020 se rozvolnila jedna ze dvou pojistek toho zákona o rozpočtové odpovědnosti. Jedna pojistka je strukturální saldo, respektive jednoduše řečeno deficit veřejných financí do 1% hrubého domácího produktu, což je 60 miliard korun. Tak. A druhá
je ta dluhová brzda a ta je ve výši 55% hrubého domácího produktu. Tam my jsme byli, dejme tomu, před tím covidem na 30 a teď je otázka, jestli se dostaneme až na těch 55. Ale prostě už v dubnu 2020 vláda s tím, že musí bojovat s covidem, tak vlastně rozvolnila tady ta fiskální pravidla na 6 let. Ve chvíli, kdy rušila superhrubou mzdu, pokračovala s dalším rozvolněním toho pravidla a to až na 10 let. Přitom víceméně většina těch zemí využívala takzvaný institut mimořádných a jednorázových opatření, který vlastně se do toho fiskálního pravidla jakoby nezapočítává a je to tak správně, protože když ta situace odezní, tak odezní přece i to opatření. A všechna ta mimořádná a jednorázová opatření mají být přesně namířená na tyhle situace, jako je přírodní katastrofa, covid, bohužel válečný stav nebo nějaká takováto skutečně krizová situace. A tam do těch pravidel, do toho jednoprocentního deficitu by to zahrnuto nebylo. A jenomže i podle nás, jako rozpočtové rady, i podle toho NKÚ, nejvyššího kontrolního úřadu, bohužel u nás vlastně jenom polovina výdajů, které ta vláda vynaložila na ten boj s pandemií, vlastně bylo ve skutečnosti patřilo tomu covidu. Jenom jedna polovina. No a tím se nám to vlastně všechno vysvětluje, že budeme mít to zadlužení nejrychleji rostoucí z těch zahraničních, z té Evropské unie a že bohužel je možné, že už někdy v tom roce 2025, 2026 narazíme na to druhé pravidlo, na tu dluhovou brzdu a to už by dobré nebylo, protože to už je situace, kdy opravdu se potom to zadlužení vrací nebo stabilizuje velice obtížně podle veškerých zkušeností těch zemí, které už tou cestou prošly a také proto, protože potom tu zemi velmi tíží obsluha toho dluhu. My dneska dáváme na ten dluh asi 40 miliard korun a to jsou nejnižší jakoby úrokové sazby, za které si vláda půjčovala v celé historii 30leté té naší země. A teď už si nepůjčuje teda za 0,5% nebo procento, ale za 2,3. Ty sazby z toho dluhu začaly růst a bohužel nevíme, jestli neporostou dál. To znamená, že podle nějakých našich odhadů, ale to jsem sem raději nedávala, protože prostě tohle je vysoce spekulativní věc a nechci o tom takhle přesně hovořit o přesných číslech, když nemám nějakou dostatečnou jistotu, ale 60 až 80 miliard během 2-3 let, to jako rozhodně není žádný nějaký nepravděpodobný odhad. A to už je hodně peněz, za které se dá koupit spousta jiných užitečnějších věcí, že? No a proč vlastně ano? A zase se mi někdo může zeptat, dobře, ale všechny ostatní země jsou ještě zadluženější, tak proč vám to vadí? Proč je i těch 50, 60? Některé země žijou ze stovkou, někdo žije ze 150. Proč vám to vadí? A to se pokusím říct v tom úplně závěrečných poznámkách. My tady vlastně, ta naše instituce se věnuje především dlouhodobé udržitelnosti. A my tady čelíme v Čechách velké demografické výzvě. Tady se za posledních 30 let se průměrná doba dožití prodloužila zhruba o 8 roků. A za dalších 20-30 let se zase zvedne o dalších několik let.
Je to moc dobře, že se ta doba dožití prodlužuje, protože o čem to svědčí? O tom, že máme, já nevím, lepší životní prostředí, lepší jídlo, lepší vodu, dýcháme lepší vzduch, máme samozřejmě mnohem lepší zdravotní péči. Jistě si možná tady někdo pamatuje, že když ještě před 20 lety člověk dostal infarkt, tak byl v podstatě téměř invalidní, nemohl se několik týdnů prakticky hýbat a dneska mu nebyla žádná invazivní medicína. Dneska mu udělají stent a za 3 dny může být zpátky v práci, pokud ta práce není těžká. Prostě ta medicína i v té své preventivní části udělala obrovský pokrok a je nám všem dostupná a bude i v dalších 10 letech, to určitě není pod otazníkem. Nicméně prostě to, že ta populace bude stárnout a budeme se dožívat čím dál tím vyššího věku v průměru, tak bude znamenat, že teď nyní aktuálně pracují 3 lidi na 1 starobního důchodce nebo občana 65+. A teď jak postupně začínají dožívat se těch 65 let, vlastně ty silné ročníky ze 70. let, to ještě vlastně, to je dalším faktorem v České republice navíc, který třeba nemá jiný země, tak za asi, tamhle je to vidět na tom pravém obrázku, my tady za 20 let nebudeme mít už ani 2 na 1 důchodce. A bohužel za dalších, ale to už je prostě projekce zase na delší období, my bychom tady měli hovořit pořád o tom budoucím 10letí, budu se toho snažit držet, ale právě už za 10 let začne být citelný tady ten úbytek, tady ta změna poměru vydělávajících na příjemce důchodu. A teď proto říkám, že v té době, kdy my ještě nebudeme mít střednědobě skonzolidované ty finance z toho covidu, budeme se pohybovat někde, dejme tomu, kolem těch 50%, tak v tu dobu my začneme narážet tady na tu demografickou bariéru, kdy budeme muset prostě ty veřejné finance adaptovat na stárnutí populace. Prostě budeme muset. Jako nejvíce je to samozřejmě vidět na výdajích důchodového systému. To je prostě evidentní. To je největší tlak a ta salda už za... My teď jsme v nejkomfortnější situaci, protože si vlastně vezměte, že ty silné 70. ročníky jsou vlastně dneska, to jsou 50 a mladší, to jsou lidi na vrchu svojí pracovní kariéry, ještě obvykle nejsou nemocní, netrpí ještě nějakými pracovními problémy s uplatněním, vlastně obvykle jsou na špičce svojí životní kariéry, kdy mají taky dobrý příjem, není mezi, jak jsem říká, ta nezaměstnanost u nás je mizivá, v té věkové kategorii do 50 je úplně mizivá. A to znamená, že tihle lidé dneska hodně dobře přispívají do zdravotního systému a do penzijního systému. A až oni začnou odcházet do toho důchodu, do toho postproduktivního věku, tak ten problém skutečně za těch 10-15 let začne být viditelný. No, nebudu tady hovořit už o té důchodové reformě, mluvím hodně dlouho. Chci jenom opravdu říct, že s těmi veřejnými financemi bude muset příští vláda něco dělat. Tady chci ukázat jenom, je to jenom naše projekce, jak by vypadal ten dluh, kdyby vláda s tím vůbec, nebo ty příští vlády a poslanci by s tím nic nedělali. Kam až by nám ty dluhy z titulu toho stárnutí populace začaly šplhat. Opravdu by během nějakých 20 let bychom byli někde na 100% HDP, což je pro nás dneska nemyslitelné, ale jenom prostě z titulu těch demografických změn, kdyby se nic neudělalo se systémem penzí.
A to už by nás začalo potom, to už by nás opravdu ty úroky z toho dluhu začaly bolet všechny a určitě by se muselo sahat do takových jistot, na který nikdo nechceme, aby vlastně sahal. A ta pandemie toho covidu byla takovým akcelerátorem, který jenom ukázal, že bohužel, jestliže se nám nepodaří ty finance skonsolidovat v nějakém tom desetiletém horizontu, tak se nám to moc těžko bude srovnávat později. A jak bych ráda zakončila to, že prostě to stárnutí té populace já vnímám jednoznačně jako pozitivní jev, tak prostě nic na světě není zadarmo. A to, že se dožíváme vyššího věku, prostě bude znamenat ten přesun poměru mezi práceschopným a nepráceschopným obyvatelstvem. A bude to velká zátěž pro finanční zátěž pro ekonomiku a ponese to velké břemeno. A já bych ráda, aby prostě se to břemeno rozprostřelo spravedlivě napříč tou populací a aby i dnešní vlastně mladí lidé měli nějakou relativně solidní jistotu toho, že i oni, že i za těch 30, 40, 50 let i pro ně bude tady dostatek veřejných financí na jejich starobní důchody, už když si teď vlastně velmi těžko mohou dovolit třeba vlastní nemovitost. Vidíme, jaká je ta situace na trhu, tak já prostě opravdu myslím především na tyto mladší ročníky, aby i oni se dožili nějakých sociálních jistot, které tady ještě jako dosud se jim těšíme. Já děkuju.